Jdeme motovlogovat. Ach jo. Cože? Já nevím, no, asi to zkusím, no. Tak já mám ty baterky místo, vej, tak... Když tak se to promaže. A kam pojde? Je na most, dobře, vedle sebe. A? Asi jo, no. Ale tak mě to funguje, že jsem ho zapl tím tlačítkem nahrávacím. Cože? Že mi to funguje, že jsem ho zapl tím nahrávacím tlačítkem. Jako, že jsi měl vypnout GoPro a... Ano, no. Tak asi to byl. Já to mám asi v ruce nastaven. Nahrává to, vy? Jo, jo, nahrává tě to, jo. Po tom 4K. Je to tam, jo? Jo. Nahrává. Super. Ale nevím, jestli 4K, snad jo. Jo, to tam bude. Tak jen, jenom. Tak jsme se sešli, tyjo. No ale jedem. To je ono, ty vole. Borec to umí prostě líp jak já, ne, že ne, ty. Ty vole, to je ono do píče, kde jinde než provozu to trénovat. Ty vole, takhle se to zajíždí, dámy a pánové, ty vole. To je prdeli. No jo, no. Ty vole. Jinak momentálně jsme ve Štěchovicích, tady ten kraj, nebo jak to říct, tato ta oblast se mi líbí. Lesy, občas nějaká ta tráva. Hřiště tady mají pěkný, jako fotbalový. Voda. Sice je teďka tady zima, ale i to prostředí je prostě krásný. Tohle nevyberu, tohle zatáčku ještě nevyberu. Zase tak dobrý nejsem. Tyhle, to by bylo hodně pěkný, kdybych to vybral. Ne, že ne. To byla taky moc prudká zatáčka už. No má jaké zima, jak se mi mlží tyhle vnitřní sklíčko, když vydechnu teplo. Ty vole. A to se mi líbí, prostě jdeš na klid, zvedneš si to, pohodička, klídeček, všechno. Paráda. Tak se mi to prostě líbí úplně. Mě brzdí čurák, vole. No nevytočí, to vytočí. Vytočí to! Yes, to je ono! To je ono, kamaráde, to je ono! Yes, kopnu tam tu švestku. Jinak teďka jedeme s ním Slapy, byli jsme přes ty Štěchovice, jak jsem říkal. Na Slapy, projedeme si ty zatáčky, možná pojedeme dál na Neveklov, na zatáčky a tam jsou taky takový dobrý rovinky, málo, malej provoz celkem na zvedačku a tak.
save my life. One day I'ma let it slip my mind. Close my eyes and let it all drift away, drift away, drift away. And forget it all happened. Turn hate and pain into past tense. Do my best to forget it all happened. Just pretend it never happened. Going through the memories, you got me feeling trapped. I'ma fly to the sun. We all go back when you was mine, how was yours? If I die, you're my cure. Can we fly all aboard to the sky? And some more I know. Not a lover's lost from way back. Come fly me, we don't change that. Things go cold, I'm wondering why. I can't let go to save my life. One day I'ma let it slip my mind. Close my eyes and let it all drift away, drift away, drift away. If it get all overdraft in the red. I was stressing, couldn't sleep, thinking how to pay the rent. Begging for a break, like damn, man, I need one. Wanna die a legend, so I guess I gotta be one. Yeah, getting sober off the pills. I ain't smoking marijuana till I got the bills paid. Once I pay my debt, we gon' turn up in a big way. I'm just steady grinding till the day I get my big break. Things go cold, I'm wondering why. I can't let go and save my life. One day I'ma let it slip my mind. Close my eyes and let it all drift away, drift away, drift away. If it get all happen, turn hate and pain into passion. Do my best to forget it all happen. Things go cold, I'm wondering why. I can't let go and save my life. One day I'ma let it slip my mind. Close my eyes and let it all drift away. Tak na Nevyklov by to mohlo být otevřený tady. Já jako nevím, viděl jsem tady Sukyho video nedávno a bylo to jakoby měsíc zpátky asi, jak bylo to hezký počasí, takže on plus minus, on to vždycky vydává později, že on se to sestříhá, sám vím, co to je, ale že to tam bylo nové otevřený, silnice v pohodě, vyčištěná, všechno, no, tak uvidíme, no. Kanopiště. Tudy my jet nechceme stejně, to je v pohodě. Ne, tady je to úplně v pohodě. Tady je to úplně v pohodě. Teďka ti nevím, jo, ty zatáčky jsou za chvíli. To je fakt paráda, že tady je tenhle ten spot a hned ty zatáčky. Tam chceme vzít kluky z Brna hlavně. Taky, protože je to slabý, že jo, a tohle. Černý, tyvo. Jo, tady udělali vlastně tu novou silnici, tyvo, já jsem hodně zvědavý na to. Jako fakt to tady z toho udělali úplně mega krásný, jo.
Ir jo, to bylo hodně pěkně. Jedem ve dvou. Počkej. Natáčím, jedem ve dvou teďka. Ve dvou. Jo. Chceš jet vlevo nebo vpravo? Už jsem měl na rezervu. Jo. Jeli dolů. Takže co? A tak jako ještě ta rezerva je tak nějak ještě. Ne, tak pojedem natankovat no. Tak přijedem dolů, nahoru a jedem natankovat. Asi jo. Jo, dobrý. Tak jo. Tak jedem ve dvou. Vidět tam je. Snaž se držet rychlost stejně. Jo, dobře. Tak jedem. Prostě držet rychlost stejně, já vím, že on jezdí pomalejš a já rychlejš. A když to prostě dáme dohromady, ty vole, tak jako bomba. Dva, tři. To je prostě, já nevím, já jezdím, takhle jedu normálně, třeba jakože, dobrý, musíš jakoby odjet z bodu A do bodu B, dobrý, ale nebaví mě to tolik jako to zvedání prostě, to je prostě masakr, masakr. A už fakt se cítím na to, že jako už mi to trochu jde aspoň, jo. Když jsem to trénoval před rokem a půl, když jsem nedělal ty videa, tak mi to nepřišlo, ale teďka už mi trochu přijde, že už to aspoň ovládám, že si hlídám zadní brzdy u všechno. Co je moje, ty jo? Že jsme tam vyplašili koně. To nevím. Jsme tam vyplašili koně, vole. Já normálně bez prdele, já teď nemůžu si dát ruce v řidítek, vole. Já můžu takhle. Si děláš prdel, ne? Si děláš... To si děláš prdel. Ty nemůžeš hejbat s rukama? Já mám teď takovou křeč, že nemůžu tady ty prsty dát prostě ven. Ty vole, ty si děláš prdel, ne? Tobě se tady to nikdy nestalo? Ne. Mně se to prostě i na tom enduru vždycky, když jsme lítali, tak se mi to stávalo.